Vážení přátelé, já vás vítám u historické bitvy Stones River, kterou si tentokrát odehráme za konfederaci, za brigádního generála a jdeme bez dalších zdržování na to, protože tahle bitva, nevím, za Unii mi přišla, ale úplně totálně trapně jednoduchá, však jste to viděli sami. Takže by mě zajímalo, jak se mi bude dařit za konfederaci. Abraham Lincoln, blablabla, Stones River, blablabla, start. Generál Rosecrans pochoduje z Nashvillu a jeho cílem je najít a zničit naši armádu. Super! To zní jednoduše. Pokud Unie zabere malé město Murfreesboro, bude to mít negativní dopad na náš cíl. Vzhledem k tomu, že to je domov hrdiny amerických revolučních válek Hardyho Murfreeho. A co víc, Yankeeové mohou postupovat dále do území v Tennessee. Nechceme jim dovolit pochodovat dále do jižanského území, ačkoliv nám jako oblast úplně nevyhovuje, co se týká terénu, budeme se bránit na březích Stones River. Nepředpokládáme, že by zautočili na náš centrum, protože by to byla sebevražda. My bychom se také neměli pokoušet o žádné útoky na tom centru. Zdá se, že se mobilizují na útok na naše pravé křídlo. Pokud zaberou výšiny západně od města, mohli by obejít nás a zautočit z jihu. Zatím naše kavalerie zdržuje jejich akce na této straně. Dobře. Zatímco tady. Předtím, než se rozhodnou na nás zautočit, skoncentrujeme naše síly, abychom zautočili na jejich pravé křídlo zítra ráno. Na to se napiju. Generál Rosecrans si rozvinul, nebo přesněšeno, postavil své velitelství na Nashville Pike. Pokud budeme postupovat a zabereme jej, můžeme obklíčit jejich armádu a dodělat je, předtím než dorazí další posily Yankeeů. To vypadá strašně jednoduše. To bude pušak svinat, jo. Generále, jsme připraveni zautočit na unionistické pravé křídlo. Federálové se zdá jí být překvapení. Postupuj rychle a zatlač je zpátky na sever, odkud přišli. Yeah. CSI. Radíme ti, aby si držel své jednotky na centru a zautočil pouze, pokud bude nepřítel dostatečně slabý. Ano. Takže hele, se nečekaně, BOOM! Tady máme kavalerii, taky sem pošleme. I když je pravda, že tam úplně tohle budou moje rezervy. A jdeme na to, útok! A tak! Tak generál takhle blízko ne, tady pokud vím, tak jsou. Ew. Ale my se toho nebojíme. O nikoho jsme, už jsme přišli o tři muže, ale ty tady nevidíme, takže vlastně jsme technicky vzato o nikoho nepřišli a útok. Tady mám dělostřeleckou pozici s baterii, tak to já určitě této možnosti využiji. Oh shit, bonjour mon ami. We are CSI soldiers and we are going to kill you. Takže open fire! Šup. Já vím, že bych měl... A tak oni za centrum považují tady ten les, bych předpokládal, takže... Já se toho nebála. Ne, takhle ne. Takhle. Já vím, já se teďka vůbec nedívám tam dolů, takže tam může vzniknout velký pruser. Šup. A tak. To prostě chlapci musíme. Hele, jako musím uznat, že zatímco moji vojáci minulé video snídali, tak my jsme tady byli totálně jako... jsme byli tady totálně jako úplně zmasakrování, jo, takže... A jako tady mi docela AI vyděsila, když tady v začátku, jak jsme utočili. Tak střílejte do tady toho chlapce. Hele, máme tady podělostřelectvu.
tady nepokračujeme, nepostupujeme dál. Tohle bude za... Tyhle tři jednotky budou záloha. Žijete si mimochodem, jaké mám veteránský, jo, ty jednotky. Třeba tady. Tří hvězdičková. 11. Tennessee, 29. NC. No, jak to předpokládám, že to jsou dvě jednotky v sobě. Vím, že tady něco je. Takže tady úplně nepůjdu tak statečně, jako je to na jihu. Generále, šup. Ty pronásleduj tuhle kafku a ty to tady oběť. Přijďte, chlapci. Máte na to hodinu a půl. Takže doufám, že něco předvedete. Šup. Já vím, tady trošku ztráty jsou zatím, ale to vůbec nevadí. Šup. Aha, bonjour, we are here. Chci říct, vy... halt. My jsme i zde, bonjour. Tyhle dvě jednotky, šup. Vy kupředu. Vy sem. Vy sem, vy sem, vy sem. Je to jednoduché. Tady se mi z nějakého důvodu ztratila. Šup. To mi vadí, že nemůžu tak krásně vybírat někdy ty jednotky, jako bych si to představoval. Charge! We need these supplies. Aha! Merci beaucoup! We need these supplies as well. Hola la, bonjour! We are flanked! Proč mluvím francouzsky, když jsem konfederace? Hola la! Charge! Šup! Vy, šup! Vy, šup. A šup. Vy tři, šup. Vy šup. Oj, kavalerii. Vycharge se. Šup. Vystoupnout sem. Vy sem. Franklin Woods máme, výborně. Tak to brázde. Tady mi něco uteklo. Ale beze srandy asi. Tady jsem asi zautočil moc brzo. Takže fallback. F-ko! Halo, mačkám F-ko! To neumíte? Tak postupně, no. Štupl B, ale dobrá. Retreat! Vy zlikvidovat. Vy zlikvidovat. Vy sem. Vy sem. Jo, vy sem. Vy sem. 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 Tohle mě trošku nasralo. Ale dobře, dejme tomu. Šup, šup, šup. Supply surrendered. Ale! Musím zničit co nejvíc jednotek, víte co? Rozumíme si, chlapci, já myslím, že si rozumíme určitě. Aby se nevrátili vůbec už nikdy v životě. Tak, šup šup, vy půjdete sem. A já vím, použiju tu druhou linii. Což jaké blbé, ale co se dá dělat. Tady dělostřelci střílí. Jo, tady nemám postupovat mimochodem, i když je pravda, že tahle jednotka si o to přímo říká. Takže skirmishry tam pošlem a trošku... Enemy se stáhl. No spíš ustupuje. To nevadí. My půjdeme za ním. Zautočili jsme tak zuřivě, že jich pravé křídlo skolaboval. Ha! To nebyl můj případ. Zatlačí dále na sever a za dobí Wilkinson Pike. Nedej jim ani šanci vydechnout. Si píš. Ale tady ještě úplně tak jako nepůjdu. Vypněte sem. Já se teďka soustředím na ten jich. Pořád ještě. Generála tady mám. Dobře, výborně. My postupujeme. Tady tahle jednotka možná bude mít trošku problém. Postup. Šup, šup, šup. Bum.
Šup, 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 šup. A vím, tady nestojím úplně ideálně. Vy se sformujete... Chlapci, vy se sformujete zpátky. Tady se ustupuje zuřivě. Takže tady uděláme takovouhle linii. Šup. Šup, šup. Třeba bych nějaký dělostřelstvo i tady, ale... Open fire! Výborně, ty jsem zlikvidoval, zabereme tady supplies. Ty už jsou taky zlikvidováni, výborně, tady máme vlastní zásoby. Au, tady máme tělostřelstvo, tak to se mi úplně nelíbí, tady se ustupuje, tím lépe útok. Bum, kupředu, už se proběhneme po ránu, ne, konfederační vojáci, chlapci, co? Tady se zřivě ustupuje. Takže tohle dělostřelstvo přesuneme sem a sem. Tady máme skirmishery, kteří si nevystřelili. Škoda, vy půjdete sem tady v tom případě, tyhle čtyři jednotky. A tady se zřivě ustupuje. Takže vyběhněte tam, vy půjdete sem a vy půjdete sem. Tady to dělostřelstvo tam přece jenom všechno zůstalo, o šajze. Následovat rychle. My postupujeme sem a postupujeme sem. Chlapci, tohle byste mohli dobít, ale teda jako zabrat pro naše potřeby. Tady máme nějakou jednotku, ale to je, předpokládám, to jsou ty zásoby. Tady stisky myšli si tady jenom tak střílí pro srandu králíků. Což je dobře, supply surrender, to rád slyším, děkuji. Unie, že jste byli rozumní, chlapci, vojáci Unie. Brigádní generál Matthew Hector byl zabit. Oh, nein. Šup, šup. Vy budete záloha. Vy už půjdete kupředu. La. Tady. Tady to musíte prodovat. Oh, shit. Ne, vy tady. A vy budete záloha. Děla tady mám dobře umístěný snad, no, vy jdete trošičku jinak. Budete samozřejmě chci říct jinak. Aha, útok, rychlej charge. Bum, no vy tady jako poběžíte úplně zuřivě. Vy ne. Budete sem. Hardy půjde sem. Tady mám, jo. Robinson byl zraněn. Útok! Hele, charge, proběhněte se po ránu trošku. Oh shit. Vystřelejte sem. Rychle. Potřebujeme to rychle zničit. Velice rychle zničit. Tok. Na běhu. Tady už generála. Kde má člověk generála, když ho člověk potřebuje? Výborně. Musím jim toho zničit co nejvíc. A tady mi to luklo, to se dalo celkem pochopit proti tomu tělostřelstvu. Takže tady asi si stoupneme tady takhle. Jak to vypadá tady dole, já si tak krásně vyprávím tady sám pro sebe. Výborně, já chápu, že jste někteří vyčerpaní už, ale to vůbec nevadí, vy půjdete do nich, vy půjdete po nich. A vy ještě zničíte je, ale vy byste měli spíš sem. Takže půjdete sem, budete pochodovat na ně. O, tady máme zásoby, které vypneme zatím. Tady už nám to pěkně krásně rupá, takže jdeme sem a sem. To je možná trošku blízko, ale to vůbec nevadí. Dělostřelce máme zde, tak je postavíme tady tak krásně do řady. Tady se zuřivě střílí, to je v pořádku. A tady už jsem to prorvalo, no tak to se mi úplně nelíbí. Stůj a střílej. Kafka, mohla jít sem, bum. Vy, já doufám, vyženete z bojiště, to by se mi líbilo. Tady bychom měli postoupit, tady se točíš jako hovno pod splavem. Útok. Tady teda budeme útočit dál, protože určitě konfederace má na to tu sílu. A tady bych je dost
možná mohl tak trošičku oxidovat, jak tady pochoduje AI jako úplnej dement. Šup. Kavalerie pronásledujeme. Vy velice rychle. Čte je, zlikvidovat. Nechci je vůbec vidět na bojišti. Výborně, vy jste se pánové vrátili, to jsem rád za vás. Vy se zastavte pro boha, nebo budete obklíčení. Fulton byl zabit, to si asi ty, co? No jo, vole. Střelba do nich. Jinak o tu jednotku velice rychle tady tu přijdeme. Posuneme do psů generála. Vás si označit takto. Vy sem. A už můžeme útočit tudy. Tup, tup. Tady. Tak. Tady takhle se postavíme, tady doufám v tom lese nic není, jestli jo, tak mám docela problém, takže se pro jistotu postavíme toto. Šup. Exhausted, to nevadí, chlapci, pojďme se projít po Tennessee. Tady mi nějakého důvodu ale zbyla jedna jednotka, která se mi... Ne, nemusíte charge, stačí, že budete střílet, hoši. Výborně, tady pokračujeme v kuši, bum. To už dáme jako zálohu, já vůbec nestíhám těma dělama, ty vole. Všimli jste si mimochodem, já vůbec těma dělama nestíhám. S nima hýbat. Vypojďte sem. Šup. Vy zaměstnáte tady tyhle. Ale chlapci, jak střílí do vás, ne? Střílejte do nich. Vy utíkáte, to nevadí však. A tady z tyhle chlapce sejměte. Vy půjdete sem. No a už pomalu postupujeme tam, kde jsem byl nucen se stáhnout. Oh. Konfederace tady odrazila unionistické vojáky, jenž by to nějak tak chtěla. Výborně, takže vy a vy budete tudy a tudy. A tady máme dalšího generála, tak to jsem rád. Vy taky půjdete sem. A tady ještě vy se můžete vrátit. Tady budeme postupovat pomaličku. No a ještě ne, ještě radši ne. Ještě chvilku počkáme, až tam dojdou nějaké posily. Hele, kavalerie. Hop. Šup. Co vy, zničili jsme je už. Ještě pořád ne. Já vím, tady mám trošku zbytečný ztráty, uznávám. Vy se postavíte tady takhle, ty vole, to je kavalerie jak děvka. Tak to trošku ustoupíme pro jistotu, pošleme sem ještě jednu zálohu. Tady nám trošku dochází už munice, tak to nevadí, asi tak krásně povídám, že u toho. No nicméně tady provedeme to, že budeme do útoku. Vy budete sem, šup. Vy začnete asi se velice rychle směřovat sem, protože tam budete mít zásadní pro... Víte co, fallback. Ještě chvilku počkáme. Tak. Vy se postavíte sem. Vy se můžete zastavit. Jak to vypadá tady, chlapci? Už se to prolomilo, ta unie. Ještě ne, to je škoda, ještě máme hodinu a půl. Kam jdete vy? To není potřeba, tady se to vyřeší, tady to načaržujeme. Já vím, oni jsou unavení. To není úplně nejrozumnější, co právě teď dělám, ale to vůbec nevadí. Zásoby mě vůbec nezajímají. Unionistický. Tady to prostě tu dáme takhle. Tady nám to ruplo. Šup. A já jak to můžu bolet. Takže prostě tu dáme generála. Tady už máme ty posily, takže jdeme kupředu. Stejně tak. Tady jdeme kupředu. Tady tak jdeme dopředu, tady je taková záloha, bum. A vy dva, bum. Zálohy bych tě rád označil a udělal bum. Bez břev, doufám, že už jsme je vyhnali. Výborně, spokojen s vámi jsem, chlapci. Předvedli jste dobrou vojenskou práci. Rout, no to vidím ještě raději. Šup, jak to, že vy tady nestřílíte do prkna.
to tady vypadá. Tady mám. No a vypadá to sem. Tihle oči mě au, utíkali. To asi nemusíte tak jako přehánět úplně. Šup. Tím se tady uznávám, tady asi budu se trošičku víc těch jednotek, abych to dobil. Oh shit, stejně tak tady, takže fallback. Tady to bude přece jenom trošičku silnější pozice, vidíte sami, že mi to ruplo okamžitě. A je na čase trošičku přehodnotit své síly a možnosti. Dobře, pojďme sem, dělo se střelectvo, jo, tak jako můžete, ale... Tady se nám AI srovnala vůči nám, což je od ní hezké, ovšem tady ruky to ustupuje, takže my budeme tady takhle krásně sem, vy se posunete tady takhle krásně sem, tady to rauto, charge. A vzhledem k tomu, že tady budu mít jednotku někde v tomhle prostoru, tak to tady postavím, vy budete kupředu, tralala. Já se krásně vystačím sám, že? Má já si, jak si mohl tady takhle krásně povídat? Ježiši, kote, já tady mám jednotek. A tady mi to ruklo. A John Harris byl zabit dokonce. Oj, lololol. Vy se sformujete tady, vy tady. No a i už to trošku, už to trošičku stabilizovala. Trošku se mi nelíbí to, co tady dělá ta kavalerie. Takže hard a open fire, prosím. Budete střílet? Budete nebo nebudete? Tak hoši, ale... Ty vole, no proto, už jsem myslel. Thomas White byl zraněn. No já vím. Tady máme 4 jednotky ještě, no tak to taková záloha. I když je pravda, že bych je měl si poslat sem. Vidíte si, jak se snaží konzolidovat AIčko? Všimněte si toho mimochodem. Tady se nám něco prolomilo, ale to vůbec nevadí, protože my máme další a další jednotky, ještě máme 57 minut. Au. Šup. Tohle bude záloha. Vy byste si měli stoupnout tady takhle. A já tady zkusím postupovat neholince nenápadně. Tak jakože supply, search sem. Tady mám ještě jednu netku, která se určitě vrátila z boje. Dobře, já se nemůžu dočkat toho, až tady budete pochodovat jako banda idiotů přede mnou. A trošku vás teď držíme. Škoda, že nemůžu sejmout generála, bylo by to hezké. Generál, šup. Tyhle jednotky budou sem. Tyhle taky. Šup. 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 Ajajajaj, to se úplně nepovedlo. Tady dáme skirmishery. Šup. A skirmishery tady budou pokoušet se ostřelovat. Tady bych to mohl trošičku posunout. Nemusíte utíkat, i když vy jste relativně čerství, uznávám. Heleme se a i se snaží něco tady vymýšlet, takže budeme sem. Jako upřímně si myslím, že bych udělal toto, což nemůžu mimochodem, takže bych udělal toto, tak by to mělo být v pohodě snad. To je opadlo úplně tak, jak bych si představoval, to uznám. A další skirmishery, co se prolomili. Ne. Fallback. A vy taky. Proba utečte, vole.
No, aha. No, no dobře, no tak, tak jsem si to úplně nepředstavoval, ale... Ale dobrá, tedy. Tak jsem si to úplně nepředstavoval, hoši. Jsem trošku, trošku překonali má očekávání. Já mám kavalerii. Tak, tohle teda jsem od konfederačních vojáků nečekal. Co to tady máme? Ty vole jednotku. Kde se tady kurva vzala? To by mě hodně zajímalo. No nicméně v zádech mám unionistickou jednotku. Třeba ty náboje. Takže vy budete dávat dělostřelcům a půjdete sem. Tady nám zdrá kavalerie. No, zdrá ústupuje. Zajímá, že mám docela statečně generála postavenýho. To se musí nechat. A jo, kluci si odpočinuli, takže moje kavalerie už je čerstvá. Šup. Vůbec se tady toho nebojte, nebojte se toho, soudruzi. Tady prostě, tady vám přivedl nějaký konfederační puš, který tady bude končit za 14 minut. Jsme si dovolím říci, že tady snad to bude dobrý. Tady teda mají ztrát jako svině. No a teď bych právě potřeba zatočit tudy, ale... Tak si nemám čím. No, mám, ale ty jednotky jsou přece jenom pokoj. A tady bych třeba generála trošku na ten push. Vy budete to kryt tady. Šup. Skirmishři se vrátili, tak já je nebudu dál trápit. Proč vy stojíte tak blbě? To moc nerozumím. Tady na ten půž bude kilce generála. Díval se asi budou sem. Vidrz byl zraněn, no se nedá nic dělat. Tady, vy se zastavte. Nashville Pike budu útočit. Dobrá, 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 dobrá. Tady máme Nashville Pike. To bude docela brutální se tam dostat. Můžeme teď obklíčit a zničit Yankee. Pospěš a zaber Nashville Pike předtím, než se než se sformují na tom kopci. Jo. Západní část Nashville Pike by měla být lehce bráněna. Naše kavalerie by se tam měla rychle přesunout. Ano, myslíte tu kavalerii, kterou mám zde? Rychle kupředu, kam jdete vy? Nechápu. Vyčleníme ještě tyhle dvě jednotky na útok. Oh shit. Kde se vzala, tu se vzala moje pěkota. Mogen byl zabit. Jo, tady mi přichází posily. No, ne, přichází posily, jako spíš to jsou ty jednotky, které jsem, jako by mě bránili to pravé křídlo. No, což bylo moje pravé křídlo. Tak budeme postupovat a uvidíme, co se stane. Chlapci, vy tam nějak běžíte, vy tam nějak sprintujete přímo.
šup, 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 já vím, tady je takové, ou, tady jsem to prolomil. Mám na to necelý 3 hodiny. Tak chlapci, pojďme do toho, tady už vidím nějakou jednotku, doufám, že ta ustupuje. Vance byl zraněn, už jsme je vyhnali. Vypadá tady. No, tak to nevím úplně, jak projde, ale dobře. Vy budete sem, vy je nahradíte a vy budete postupovat dál. Vy budete střílet tudy. Vás nasadíme taky sem. Vy se zastavte. Tohle může být zásadní problém, takže rychle utíkejte. Tohle mi trošku vadí, jak já takhle klikám. Ti mají, ti dostávají dobrou sadu. Takže šup a šup. Reigns byl zraněn. Roman Reigns padl, no to snad ne. Lol, oni rupli normálně. Ty konfederační chlapci, oni rupli. Teda, chci říct. Konfederační ne, pochopitelně. Unionističtí chlapci. No, tak tady zůstaneme stát, protože vidím, že... No, tady volno není úplně, uznávám. No, tady nás zahnali. Ne, blbý, že já je mám v zádech, no, to je docela dost blbý. Na, přemýšlím, jestli nepočkám raději a... A co je toto, jako? A, mám americké zásoby. Mám, ale zase mám na to jenom 2,5 hodiny, tak já nevím úplně, no. Johnson byl zabit, já tady pušu jak svině, jako jo. O tom žádná, na druhou stranu já jich mám... A já mám trošku v zádech, taky blbý. Ty vole, dělá, kam jdete? No, charge, charge. Vy pojďte doma sem, takhle to přejdeme všechno. To je samozřejmě blbé. Tak, dobrý. Já se tady zřivě snažím tlačit, tlačit. Výborně, zničili jsme. Charge. Tady zkusím postupovat a ignorovat je. Tady zůstaň stát a braň to. Tím, co vy... Aspoň minimálně 3-4 jednotky půjdete sem rovnou. Duchem, tíhle dělosti jsou vtipní. Už je to tady pryč? Výborně. Manny byl zabit, ach jo, taky všichni umírají, to nikdo nevydrží. Ale už pomaličku, polehoučku. Hele, vy můžete postupovat dál. A vy, zatímco tady jste, vy se proběhněte trošku, vy na to máte, vy na to máte koule. Respektive výdrž. Já mám generála.
Tady už to musím zlikvidovat konečně. Tady toho velice rychle musím zbavit. Vybrané dítě o srdce mi trošku dělají trošičku obavy. Vy tam rychle proběhněte. Výborně, to jsem přesně chtěl vidět, co tady předvádíte teďka. Vy pojďte ještě sem, vy pojďte sem a vy doufám, že se udržíte, abyste je vyhnali. Oh fuck. A možná bude, ale možná trošku problém. Tady jsme je konečně vyhnali, skvěle. Vy nemusíte utíkat už. Vy se tady budete součástí, vypořádáváme se se zbývající konfederační grupa. Nevadí, udělali jste přesně to, co jsem od vás potřeboval. Okamžitě push. Tady okamžitý push, jako bez žádného vymýšlení. Prostě push. Teď musím tam zautočit tama. Tak, tady my to obcházíme, tady budeme stát zde. Vy je zničte, vy jste je zničili, jste úžasní. Tohle milu ze všeho nejvíc. Když se nám v zádech objeví nějaká unionistická jednotka. Jsi jako například zde. Přijdejte, soudruzi, doufám. Vidíte, tady už se to zlomilo. Mám na to už jenom hodinu a půl, ty vole, já musím to zrychlit. Já musím hodně zrychlit. Já musím kurňa hodně zrychlit. Tady už mám snad kavalerii, tak už snad dobrý. Ne, vás nechci. Jo, srdce jo. Sejří toto, ale výborně. Ty oni tady ještě jsou kolem tady tohohle půdku. Tak šup, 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 postup, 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 postup. Já jsem si prolomil asi vlastní jednotku, ale to nevadí. Tak jsem je hezky rozdělil na dvě části, výborně. Tady tíhle idioti šli odsud pryč, to vám děkujem. A charge. Aha, ti idioti se umí otočit. To není dobrý. Au. A jak? Tok. To by, jo, my tady vůbec nemáme žádné jednotky.
Ne, vy musíte jít sem, já vás tam potřebuji rychleji. Generál Pegam se zdal. No, ani ne generál, jako byli to kavalerie, stůj. Jedné mé kavalerní jednotky. Ty vole, hodinu. Tady já velitele někde. Anderson byl zabit, supplies, no. Tady byl někde velitel. Tady to vypadá, že tady už jsem zaseklej. Ale to je druhá jednotka, a tak to bylo zásoby, doufám. No, vy se tam přestřelujte, jak dlouho chcete. Dobrý. Ještě lepší. Stejně bych tady měl být někde velitele, ne? Jo, ale byl tady někde velitel a já jsem... Pepi, ty se štípl. Já jsem se docela lekl, jak jsi zakvíčel. Tady mám velitele. Tady nikde byl velitel, no. Když se nebojí promenádovat. Ať tady nevymýšlí nějaký bullshit. Ty jo, 56 minut. To nás bude. Mi neříkej, že tohle Unie ustojí. To ani ze srany. No tak byl zraněn, no. Se nedá nic dělat. Menší problém. No dobře, no, asi to vypadá na mass charge. Tak tohle děti normálně doma neskoušejte, ty vole. Takže bez srandy. Ale vzhledem k tomu, že bych zbyla 41 minut, tak prostě to musím udělat. Vadí docela dost. Postup. Dobrý, první mám a teďka ještě to druhý. To ještě jaký kartáče na rozloučenou.
Sledujte, chtěli byste být teďka v té jednotce. Teďka mě to moc nezajímá, já teď hraju na čas. Aha. A musím získat čas. Tohle vyteplený ustupující jednotky. Push. Že mi tady tahle jednotka že střílí dozad. Jo, jsem si čekal, kurva. Já se tam nedostanu. Tam střílejte. Ty si děláš prdel. Já se tam nedostanu. Na ten zasraný západ. A dějte se, to bude remíza, ne? Oni vydají remízu. Já už to úplně vidím. Díkej. Já dostanu remízu. Ne, já chci dobít ještě ten západ. To teda ne, takže teďka nemusím spěchat. Takže si v klídku dobiju ten západ a nazdar. Ne. Střílejte. Jo, to už nic není. Já doufám teda, že mi to dají. Já bych to předpokládal, že jsem vyhrál. Jako všechno tomu nasvědčuje. Kolik nás tu je. Doufám, že se nezastavíte, takže my vás smetem. No, to by mohlo být naše, ne? Vy to načaržujte.
No, mám oboj. Nový rok oslaven na bojišti. Počkat, cože, to ještě nebude konec? A jako co tam chcete jako... Okay. Počkej, to zase budu útočit znovu, děláte si prdel. Ale... Generále, Yoneshville Pike musí být držen za jakoukoliv cenu. Pokud chceme dnes utržit vítězství federálové, brzy posílí své pozice s 1000 vojáky, takže musíme zautočit hned nebo ustoupit. Ale... Mají zákopy obklopující celou oblast. Tím pádem musíme postupovat opatrně. Ale... Včera prodloužili své levé křídlo podél tohoto pole až na druhou stranu řeky. Mohli bychom zautočit z této strany a proplížit se kolem řeky. Ale já jsem to dobil, tam jsou konfederační vlaječky! Už jsme zautočili z jeho západu. Z jihu? A z jeho východu. Hodně štěstí, generále. A teďka, když jste na mě teda donutili ustoupit, jo? Což teda jako křičím, že to je bullshit, jo? Tak co teda jako teďka... Jako to je... To je co, ty vole? Takže Unii to vrátili, ty vole. To je super toto, fakt tohle je na facku. A ta Unie je na tom ještě dobře, ty vole. Možná ne morálně, ale... Mimochodem, už mám tak vyčerpané jednotky, když jsme počkali 2 dny. Jo, ale tohle mě sejří. Že tohle je strašný bullshit. Když si to vezmete. Tohle je snad ještě větší bullshit než to za tu Unii. Toto je tu Unii dobře, dejme tomu, jo. To je konfederace má útočit, ale toto je prostě bullshit, já jsem to měl dobitý. Ach jo, takže celý znovu, ty vole. Tak, to jsme tu dlouho neměli, že? Ty stůj. Dívejte se na to, oni se tady se čerstvě postavení, že jo, se mi vysmějou, ty vole. Okay, ty jsi něco dobil? Haha, ani hovno, chlapče. Ještě totálně rozstřílejte, totálně. Tak aspoň, že tu kavalérii mi nechali. Wow, díky.
dělám úplně to stejný jak v úzovkách včera. Tady nikdo není. Jo, oni tož byli až tady, že? No tak. Ah. Vy půjdete sem. A vy půjdete všichni sem. A vy taky. A ty taky. A ty taky. Neříkám, že já těch jednotek mám o moc víc, jako. Jdete se zkombinovat s nima? Vypadá to, že ne, vypadá, že jdou někam jinam. Jej, dobili jsme znova to, co jsme dobili už před několika minutami. Vás tu je. Bych je mohl střílet do boku, co? To je jedno, co? Tak, výborně. Ještě lépe. Tady to dorovnáme. Předpokládám v zádech jednotku. Která ideálně dobije tady tenhle bot. Řev. Stůjte. Tam utíkej. Hm.
ty taky pojď sem. A jo, pojď sem. Jediný štěstí pro Unii je, že se jim to hodně rychle láme. Když na druhou stranu je pravda, že já už taky toho nemám moc co nabídnout. A tady se to podlomilo. Takže tím pádem pro jistotu tady nechám proti těm ustupujícím jednotkám nějakou pojistku. Protože znám bullshit kon. Resistance maximum. Jo, tak prostě charge, ne? Uf, pardon. Jednu tu baterii tady nechám. Chlapci, já věřím, že to udržíte. John Jackson byl zabit. Skvěle. Tak doufám, že to stínu za tu hodinu něco. Výborně, Harper, ne Harker. Čtvrtá. Šup. Šup. Hej, já tady slyším. Což je Harker zrovna. Tohle není úplně nerozumější, já vím, tady ta druhá jednotka. Když ten tady ustupuje a vrátí se mi dozad. Tak to jsem rád. Bum. Hodina, no tak snad. Kluci, jste měli kusil. Stejně jako vy. Vy tady prostě tu zůstaňte. Vy pojedete sem. To je protože tady prostě nemůžete konfederaci. Fakt jako nemůžete nic podcenit. Doufám. Že tohle bude stačit na vítězství už. Nejsem sice problémá Kafka, ale pak bych to neviděl jako takový zásadní problém.
Wheeler, ale ne, moje kavalerie. Máte pravdu, už je jich tady moc, prostě jednoduše tady živo ještě kavalerie unionistická. Jak se většina z toho zdrhá, no. Vypadá to, že jo. Vypadá to, že zdrhá fakt většina. Takže snad. Jo, tady máte moji kavalerii, jste tady na chvilku mohli vidět. Jo, třeba vemte si tady Husket. Teda Hazen. Prostě jako WTF. Vůbec by mě nepřipadlo, kdybych kvůli tomu přišel víru. Výborně. Moje kavalerie. Tak, ale už mám 32 minut, že bychom tam mohli. Já nemůžu klikat, no proto. Jak fallback, útok. Třeba vemte si tady ty moje supplies. Nebo tady, jo. Prostě co k tomu mám dodat, tomuto? Vůbec by mě na ty nepřekvapilo, kdyby fakt by to sebrali. Wheeler se vzdal. A, jo, jasně. Já už jsem se lekl. Je to hoši, ale máte 21 minut, byste to fakt mohli dobít. Už jako beze srady. No, třeba tady se jen tak potulují o jednotky unionistický. Tak šup. Ale 13 minut, to bude asi těsný jak svíňa. Já, moje zásoby. Ty vole, tak tady stojím, ne asi. No. Prosím vás, už to dejte konfederaci a nazdar. Děláš prdel. Tyjo, jako jak víc tady mám stát? Bude tady tahle vyteplená jednotka, dívejte se na ňu. Čár, jo, už to, ale už to šede naštěstí. No! A oni mi to dají. Akorát to musím udržet.
Já jsem měl počkat těch 16 minut. Já jsem prohrál. Já jsem prohrál tuto bitvu, kde jsem dobil všech... Děláš si prdel. Jo, já totiž musím ztratit méně než 50% své armády. V obou případech. Kolik jsem ztratil? Skoro 20 tisíc, no dobře, no. Tak jako, dobře uznávám. Ale ty vole, to byla fakt porážka jak svině toto. Ach jo. Jak je pravda, že oni ztratili o 6 tisíc mužů víc jenom, no. Ale jako já jsem je zdecimoval, no, tak... Míň než 50%, jo, no, tak... Necelých 5 tisíc mužů míň jsem měl ztratit. Ježiš, no ale já bych to teda počítal jako svoji výhru, protože viděli jste sami, jakým způsobem to probíhalo. No nicméně, podle UGCVčka jsem prohrál, takže bohužel konfederace se z této porážky už nikdy nespamatuje a uvidíme další bitvu.